Zdar Svimaholici. Jestli sledujete naše videa, tak už jste určitě viděli i tréninkové tipy od Lucie Svěcené a Kristýny Horské. A dneska se jdeme pro tipy na cvičení od dalšího reprezentanta, a to od znakaře Tomáše Franty. Čau všichni, dneska jsem si pro vás připravil pár technických cvičení ohledně znaka a proč byste měli plavat znaka. Na začátek jeden z jednodušších cviků, kdy budete zabírat jenom jednou rukou a druhá ruka bude buď to připažená, anebo vzpažená. Tenhle ten cvik zařazu, abych se daleko líp soustředil na záběr právě jenom tou jednou rukou. Dalším cvikem je takový trošku specifický, můj technický název, proto je T-Rex, protože máte celou dobu lokty u těla a víceméně zabíráte jenom před loktím. Čili tohleto cvičení je kvůli tomu, abyste si zafixovali a daleko zlepšili tu poslední fázi záběru. Dalším cvikem je plavání s flaškou na čele. To je technické cvičení trošku pro odvážný, protože je to fakt obtížný, kdy se položíte na záda, dáte si flašku na čelo a pojedete klasickýho znaka. Ale ta flaška vám nesmí spadnout. Je to kvůli tomu, protože u znaka musíte být krásně vytažený, vyprsený a jenom rotovat. Nesmíte tam hejbat nijak s hlavou, jde o tu plynulost. Posledním cvikem je znakařský sculling, kdy se položíte na vodu do splývavé polohy, kopete znakové nohy a ruce máte ve vzpažení a snažíte se chytnout tu vodu. Je to na procvičení ty první fáze záběru, vlastně kdy si chytnete tu vodu a zase vrátíte ruce nazpátek. Zase chytnete vodu a nazpátek. No a proč zrovna já plavu znaka? Jsem z Chomutova, neměl jsem na výběr, protože už 8 let plavu se Simonou Baumertovou, teďka už Kubovou. A samozřejmě dělám si srandu. Znak je specifický v tom, že se plave hlavně na zádech. Už to je odlišný od těch ostatních způsobů, kde máte břicho nahoře. A víceméně z těch stylů nejlehčí na dechání. Čili nemusíte se bát jako vydechovat do té vody, nebo že si loknete, můžete pořád dechat. Já vám děkuju za shlídnutí tohoto videa, doufám, že se vám to líbilo. Samozřejmě, kdyby vás cokoliv zajímalo, napište nám do komentářů, dejte like, sdílejte a uvidíme se u dalšího videa. Tschüss.